lidi, vítejte u mého nového videa. Dneska jdu zapsat si sem do sešitu návod na moje video se želvičkou, protože jsem vám slíbila, že udělám návod. Udělám ho dneska, odpoledne nebo večer. Ta želvička bude vypadat takhle, ale bude červená zelená, protože to chtěla takhle moje kamarádka, takže si uděláme nadpis. Omlouvám se za to hřvaní. Moje kamarádka má ráda takovou modrou. Moje totiž segra tam hřvá, takže se omlouvám. Takže si sem napíšem návod. Na želvičku. Napíšu tam ještě, že je to návod z YouTube, abyste věděli, že není prostě můj. Takže z YouTube. A takhle to ještě podtrhneme, aby to bylo zvýrazněné, protože samozřejmě chodím do školy. Samozřejmě nejsem na střední jako nějaký youtubeři. Jsem prostě v 7. nebo... Prostě vám řeknu, že jsem v 6. třídě, no. Přece vám nebudu lhát, jsem v 6. třídě. Takže takhle to tady máme napsané. Jako první si uděláme ploutvičky, takže napíšu ploutvičky. To video na želvičku bude trochu dlouhé, budou to 2 díly, protože v tom druhém si uděláme, jak to všechno přišít a uděláme si tam tělíčko a krunýřek. Ten krunýř je poměrně těžký pak, když tam našíváte tuhle barvu, ale to prostě všichni uvidíte až na konci. Tam toho skoro videa. Takže ploutvičky, takže udělej, napíšu udělej, že jo? Magický kroužek, já to samozřejmě píšu ve zkratkách, ty zkratky mám pak napsáno, abych tomu lépe rozuměla, tak je mám napsáno úplně tady. Jestli někdo znáte dobře háčkování, mohli byste mi do komentářů vysvětlit, co je DS, protože to jsou takový ty nabouličky, co se tam dávají. Když děláte třeba chobotničku a já tomu nerozumím, takže tu chobotničku nemám tady normálně pěkně jako ostatní youtubeři a tak. Udělej magický kroužek a první řada samozřejmě bude spočívat v tom, že do magického kroužku si uděláme 7 krátkých sloupků a plus to utáhni, napíšu. Já vím, že to mám utáhnout, ale píšu to tam třeba, když bych to fotila kamarádce. Řada druhá bude spočívat v tom, že to nevidíte. Řada druhá bude spočívat v tom, že 7krát zvětšujeme. Takže do závorky napíšeme, že jich bude 14. Samozřejmě musíme mít označovat, aby jsme se to nemuseli odpočítávat. Tohle se furt ještě pamatujeme. Řada třetí, no jasně, Bčko, spočívá v tom, že 7krát jednou uděláme krátký sloupek a jednou zvětšujeme. Takhle to prostě střídáme, a budeme jich mít 21. Zbytek návodu udělám v druhém dílu, protože se musím podívat na YouTube, protože jsem to dělala z YouTube, takže si to všechno nepamatuju z hlavy. Řadu třetí, první a druhou si samozřejmě pamatuju, takže papa, česky. Nezapomeňte odebírat, ať vám neunikne žádné video, samozřejmě, že vám to nenutím.